Ty vole, jsou to keci, když vám tohleto je ten Blizzardní odkaz, že vám vývojář řekne, my to neumíme. Museli říct, oh fuck, teďko už nám to asi neprojde. Aaron jako herní ředitel je úplně k hovnu. Můj názor na to, že Blizzard je mrtvej. Pojďme na tu poslední novinku. Dnešní. A ta je bohužel smutná. Ta je hodně smutná, ale pokusím se dneska nebejt zase tak moc. Cože? Jo. Overwatch 2 končí z PvE? Ano. Chcete vidět nejubožejší výmluvu Blizzardu? Tak si ji pustíme, jo, za chvilku. Okay. V zásadě tedy, co se stalo. V novém livestreamu vývojářů hry Overwatch 2 společnost Blizzard, respektive prostřednictvím svých vývojářů, oznámila, že původně plánovaný režim PvE, kampaně s talenty hrdinů a dlouhodobým postupem byl zrušen. Hejtovat já osobně tohleto rozhodnutí nemůžu, protože jsem ho z hlediska kreativity pochopil. Je vysvětleno? Co je? Je vysvětleno, co k tomu vedlo a je také vysvětleno, že to neznamená, že veškerý obsah PvE byl zrušen a že příběhové části, jak se k tomu dostaneme, stále jsou. To, co podle mě není nikde a nikde nezaznívá, kromě na Twitteru a na Redditu, kde se samozřejmě všichni ozývají, včetně mě, je to, že Blizzard si neuvědomuje, co slibuje, jak funguje a co vlastně dokáže a co ještě ke všemu říkají. A já bych chtěl jenom, vezmu vás na takový ten výlet do minulosti a podíváme se na to, co se vlastně stalo. Jenom v rychlosti, ta zpráva obecně o tom je, že místo toho, aby byla původní velká kampaň příběhová, kterou bude mít Overwatch 2, tak místo toho studio plánuje živou službu Overwatch 2, to znamená do té živé služby, do live service modelu, kanonické a nekanonické mise. To je celé. Je to prej lepší rozhodnutí, je to velmi podobný obsah a rozměr, jaký přinesl původní Overwatch 1. To je to tam asi byly příběhový mise? Byly příběhový mise, byly PvEčkový a byly limitovaný. Tady nebudou limitovaný, budou pravděpodobně možnost, že si do nich můžete dropnout kdykoliv, ale už tam není power-upový systém, zmizely talenty, zmizel dlouhodobý progres. Takže z hlediska tohohle není to pravděpodobně nebude to ničím výjimečný, než například event Retribution, pokud si na něj vzpomínáte, kde prostě s partou 4 lidí jste si vybrali svoji postavu a šli jste bojovat. Hele, ty příběhové mise, který měl Overwatch 1, jsem je miloval. Byli skvělí. Byli malí, jako byli krátký. Že o tom vlastně jako téměř nic nevím, protože jsem vždycky to bral vlastně jako tak, že to bylo jenom jako introduction těch hrdinů a že právě Overwatch 2, že to bylo to, jako na co jsem koukal, na ty cinematiky, na co jsem se prostě jako mega těšil, že dokud Overwatch 2 byly jenom čistá jako multiplayerovka, tak to ve mně třeba jako nevybuzovalo zájem vůbec žádnej. Ale jestli tam byla už i dřív jako možnost jít sám zahrát nějakou příběhovou misi, tak to je super. Jo, já jenom teď si vezmu tohle, mě si nevšímejte, ale tohle je důležitý, protože si pustíme 2 klipy a já omlouvám se, že jsou v angličtině, já věřím tomu, že to zvládneme, my si to když tak případně hezky jako přeložíme nebo vám to skrnu, ale je důležitý pro kontext pochopit, na co budu hejtovat. Protože včera večer jsem na Discordu s některýma z vás jsem vedl diskuzi a někdo se snažil Overwatch 2 obhajovat, i vývojáře. A to je v pořádku, je úplně v pohodě, že se vám Overwatch 2 líbí a je úplně v pohodě, co vy od toho teďkon čekáte. Není úplně v pohodě, co já od toho čekám a chci vám ukázat, proč od toho čekám daleko víc. A chci vám ukázat, že můj názor na to, že Blizzard je mrtvej svým způsobem, je tady. A mám ho klipnutej. Ukážu vám napřímo, co to je. Pojďme si pustit Jeffa. To znamená základ. There's a common request that you want out of Overwatch, and Overwatch 2 is going to deliver on this. And that's for more story and for PvE, for cooperative experiences. Overwatch 2 will feature a ton of PvE content. We will have a complete story experience featuring story missions, the first of which is called Rio de Janeiro, is also playable in Hall A for all of you today. We have something called Hero Missions, which Hero Missions are focused on highly replayable cooperative experience. The analogy we like to use on the team is similar to what Adventure Mode is to Diablo versus its campaign. That's what Hero Missions are intended to be. And they're powered by this really cool progression system where you can level up your heroes, get more powerful, customize your abilities, do different talents. It's going to be a ton of fun. Takže
Jenom v rychlosti, co Jeff řekl. Jeff řekl, že to je velká věc, že bude prostě velká příběhová hra, která je full featured, to znamená to, co byste normálně čekali od příběhové jako hry. Ta evoluce jako Overwatche, kterou hráči jako dlouhou dobu chtěli a že to tak sami zaznamenávají v komunitě, že největší hlad je pro PvE kontentu, kterým by mohli jako pokračovat a že to delivernou v podobě těch jako misí a je dokonce jako jednotlivých hero misí k těm konkrétním postavám. Je důležité pochopit, co tohle to znamená. Jeff neslíbil, že to bude mít 80 hodin. On neslíbil nic konkrétního, ale my víme z ukázky, která byla v roce 2019 právě na BlizzConu, víme, jak vypadala taková jedna mise. Jmenovala se Rio de Janeiro a byla přibližně 40-minutová, kde jste mohli opravdu s dalšíma přátelama vést velký jakoby konflikt. Byl tam náznak toho, že jste šli proti nějakému konfliktu, když jste ho vyřešili, tak jste měli svoji základnu, tu základnu jste mohli vylepšovat, sbírat Overwatch do party a snažit se zachránit svět. Taková ta věc, kterou byste čekali právě z těch filmečků a těch věcí. Je to věc, která mě nadchla, protože já sám jsem byl skeptik proti Overwatch 2 a říkal jsem si, ne, počkat, příběhová mise konečně to vzali a udělali z toho Blizzardí experience. Dokud Jeff vystoupil na tom pódiu, jak jste tady viděli, a tohle to všechno řekl, do té doby jsme nemohli tušit, že by nám někdo lhal. Protože jestli něco Jeff řekl, tak to vždycky platilo. Ve chvíli, kdy odešel z Blizzardu, tak bylo jasný, že se děje něco velkého, protože pravděpodobně mu nedovolili některé věci udělat. Teď se dostáváme do bodu. Jenom než pustíme další klip, tak já chci ještě jakoby shrnout, že bylo oznámeno, že první várka kooperativních příběhových misí PvE by měla být k dispozici v 6. sezóně hry Overwatch 2. Ta bude jako brzy, která by měla začít 15. srpna. Proto brzy. Není to úplně hned, ale je to po prázdninách, prostě je to 15. srpna. Takže první nějaký příběhový content. Proto si nechávám trochu benefit of the doubt, jak se říká. Já rád se nechám přesvědčit, že opravdu ten příběhový content, který tam bude, tak bude stát za to. Uvidíme. Pojďme si ale pustit klip, který je ze včerejšího livestreamu, který vás překvapí. Ale já bych hrozně rád, abyste si zaměřili na to, co padne převážně, hlavně ze začátku tohohle klipu. Ale samozřejmě poslouchejte důrazně dál, co ten vývojář říká. Ten vývojář to je... Aaron Keller. Ne, Jared News, je důležitý ten třetí, jo, až to uvidíš. Což je, pokud chápu, je to producent, prostě. Je to někdo, kdo, jako třeba kdybych vám já říkal něco o Maču, což je důležitý. Je to zároveň člověk, který tam nebyl v roce 2019, byl najmutej před 9 měsíci a dost pravděpodobně musel, a teď ho trochu i obhajuju, musel udělat tuhleto nekontroverzní řešení, protože pravda je taková, že ten tým, který teďkon dělá Overwatch 2, je neschopný. Ale pojďme si pustit tohle. The effort required to pull all of that together into a Blizzard quality experience that we can ship to you is huge. And there really is no end in sight or defined kind of end date where we can put that out into the world. And so we're left with another difficult choice. Do we continue to pour all that effort into PvE, hoping that we can land it at some point in the future? Or do we stick with this set of values that we've aligned on and focus on the live game and focus on serving all of you? With everything we've learned about what it takes to operate this game at the level that you deserve, it's clear that we can't deliver on that original vision for PvE that was shown in 2019. What that means is that we won't be delivering that dedicated hero mode with talent trees, that long-term power progression. Those things just aren't in our plans anymore. And we know that this is going to be disappointing to many of you, which is why we wanted to bring it up before we talked about the roadmap. And to be perfectly honest, it's been really difficult for many of us and a lot of folks on the team who've poured their heart and soul into that stuff. Já chápu, protože je to pro něj složitý. V základu Jared, co tady jakoby zmiňuje, je, že to, co mě na tom nejvíc teda naštvalo v tomhletom ohledu, na to, že to bylo předtočený, myšleno tak, že to jeli live, ale bylo to zároveň jako předtočený, že to měl připravený, byla to celá věc, tak tohle byla podle mě velmi špatně zmanéžovaná zpráva. Mně tam chybí pořád nějaké jako vysvětlení, tam akorát zaznělo jako to, že zjistili, jako, že nemůžou jako to delivernout, což... Nejde udělat podle nich singleplayerovou hru s příběhem, která je Overwatch 2, ve kvalitě Blizzardí kvalitě, kterou jako lidi chtějí. Takže oni v roce 2019 jako ukázali něco funkčního, co bylo možné si jako zahrát, jako na místě otestovat, lidi to měli rádi, fungovalo to a po úspěšných jako 4 jako rocích pouze vlastně jako nabalování dalšího kontentu jako zjistili, že to nejde.
To nedává smysl. Je to bullshit, nesnáším to a to je ta věc, která mě štve. Štve mě, když Blizzard se... A zase, Jared je v tom částečně nevinně, je tam jenom 9 měsíců, najali ho, aby dělal damage control, on musel pravděpodobně vidět ten projekt, řekl, shit, tohle to nezvládnu s tím týmem, který mám k dispozici, tohle nedáváme, Aaron jako herní ředitel je úplně k hovnu, sorry, nemůžu to takhle říct, takže jsem se rozhodnul jako executive producer to stáhnout na sebe, takže jede takový jako Phil Spencer nebo Fiola mod, kdy prostě řekne, hele, to je naše vina, všem je nám to líto, my to nebudeme deliverovat, protože by to znamenalo, že tady další rok budeme připravovat velkou kampaň a furt nebude nic a furt se to odkládá, protože všichni, celý ten tým se zaměřuje na live service. A já jenom říkám, tohle je to, co jsem říkal od začátku, je to bullshit, nesnáším live service z tohohle důvodu, já jsem nikdy nežádal po Overwatchi, a to říkám ze svýho pohledu, jako Fiola jsem měl rád Overwatch 1, mě nevadilo, že přišel jednou za měsíc, jednou za 2 měsíce nějaký update, tu a tam přišla nějaká nová postava, dalo se to hrát, bylo to zábavný, byly tam skvělé věci, ta komunita fungovala, já nevím, mně se to zdá, že prostě jediný, co měli udělat je nechat to tak, jak je, a jenom jít do free to play. Ne, oni museli restartovat celou tu věc, nasrali si do huby tím, že mají prostě singleplayerovou kampaň, kterou slíbili na pódiu, nedelivernují, neumějí to a jenom tížejí prachy pořád z vlastně těch balíčků, které tam jsou. Takže v zásadě ředitel Aaron řekl, že díky tomuto způsobu uvolňování kooperativního obsahu, tedy to, že bude součástí roadmapy, kterou tam můžeš dát, Gilu, jestli můžeš, tak tady je to slíbený, že vlastně jakoby tam ty nějaký příběhový mise budou, tak prý bude častější PvE obsah a s větší rozmanitostí, než původně oznámili. Což je prostě lež, protože se zahazuje velký množství obsahu. Není to ani tak, že by se nějaký ten obsah, který byl z té hlavní velké příběhové kampaně, použil, jak to víme, protože se ozvali dabéři jednotlivých postav, kterým vadí, že vlastně jim byla zrušena smlouva a bylo jim zrušeno a vyhozeno třeba polovina dialogů a věcí, co měli natočený, co bylo připravený. Je to nesmysl, je to šílený. To je jenom, když tady jako čtu prostě jako tady ta 7. sezóna, jako co tam má být. Nový Tank Hero, OK, alespoň jako něco. Potom nějaký jako limitovaný collaboration event. Což je to stejný, jako bývávalo prostě Retribution. New Control Map. To je nová mapa s módem Control, to je normální. Zimní event, to je taky věc, která se pravděpodobně jako dělá jako pravidelně. New Hero Mastery Mission. Roadhog Rework, Fan Favorite, návrat starých módů, Cinematic Debates, to znamená jako za chvilku se k tomu dostaneme. Odstartování, zase akorát jako, že zvládnou udělat nějaký cinematic, dobrý, to gratulujeme, to víme, že jako umíte už od Diabla. Lore Codex, Sombra Rework, to tady z tohohle není nic zajímavého, tohle je vyloženě jako jenom, hele, Fortnite na tom vydělává, pojďme to zkusit taky, ne? A to je právě ono, takže teď mě zajímá, čete. Jste na stejné straně jako já, že jste frustrovaný z toho, že jsme mohli mít Overwatch dobrou příběhovou singleplayerovou hru, která se dala hrát i kooperativně. To je to, na co jsem já čekal. To byla ta 2. Zatímco Overwatch teď 2 je ve skutečnosti Overwatch 1.1. Tak to je a teď je to ještě ke všemu potvrzený. Tak, oni se fakt jako pokusí udělat jako nějakou konkurenci pro Fortniteu, což nezvládnou. Už teď tím odpadávají hráči. Je to šílený, no. Takže ano, uchlácholi se tím, ale oni stále příběhové mise mít budou, buď v pohodě. Ale vyloženě vám řekli, zahodili ten persistentní progression systém. Zahodili pravděpodobně tu věc s tou Overwatch posádkou, s tom přelétávání z lokace na lokace, zachraňováním těch vlastně lidí, ty příběhové mise, kde se dozvíte víc o těch jednotlivých postavách. Místo toho se vrací k té původnímu plánu, co bylo v Overwatch 1. Takže vlastně kolem a kolem dostáváme Overwatch 1, kterou nám přeskinovali do Overwatch 2, do Overwatch 2. Dost pravděpodobně vytáhnou hromadu peněz z toho Battle Passu a všichni se jako nažerou, bude to dobrý. Hele, pro mě je to fajn, nemusím to dál instalovat. Já jsem vlastně Overwatch 2 jsem ještě ani nenainstaloval, nehrál jsem to kromě toho, jak jsme to tady měli nainstalovaný kvůli preview, tak jsem si zahrál jedno kolo, mě to nebaví, je to hrozný. Já jsem úplný hater, že to je 5-5, že dali pryč tu 6. Chápu, že tady budete mít kompetitivní hráče a všichni budete říkat, Fiolo, nerozumíš tomu, je to daleko lepší, teď ta hra je tak daleko ucelenější. Já tomu nevěřím, mně se líbila
mně se líbila ta původní Overwatch, ještě co jsem hrál na BlizzConu sám. A prostě myslím si, že to byl ten vrchol Overwatche, dejme tomu nějaký ty 3 updaty, ale třeba rok, 2 po tom, co vyšla, to byl vrchol, to bylo perfektní. A posrali to. Sorry, jsem kritický, budu a trápí mě to, protože Blizzard jsem měl na pedestialu. Já jsem je měl jako prostě dlouhodobě, jako někoho, jestli někdo na herní scéně půlne skvělý věci, jsou to oni. Po StarCraft 2, kde se říkalo, že nelze udělat singleplayerový příběhový mise do strategie tím způsobem, jako udělal StarCraft 2, a StarCraft 2 to dokázal na 3krát, protože měl datadisky k tomu ještě. Tyhle, jsou to keci, když vám tohle je ten Blizzardí odkaz, že vám vývojář řekne, my to neumíme, my to nedokážeme udělat, ono to nejde udělat. Já si myslím, že jim se tady vyloženě jako pod rukama akorát měnili plány. Tuším, že předtím, když asi dávali dohromady jako koncepty na Overwatch 2, tak si jako řekli, že využijou to, co už zvládli jako u jedničky, že do toho jako přidají ten příběh a že tohle to jako posunou, a podle mě jim do toho hodně právě hodil jako vidle Battle Royale žánr a větší množství free-to-play her, který se hrajou tímhle tím způsobem, že oni někdy v průběhu si jako museli říct oh fuck, teďko už nám to asi neprojde, lidi nebudou ochotní nám zaplatit zase jako full featured hru, aby si někdo šel koupit Overwatch 2 a potom ho jakoby měl už na věčný časy. Jediná možnost, jak tohle jako ufinancovat, je prostě tahat jako z lidí peníze kontinuálně, a to je prostě i to, co jsme viděli u Diablo Immortals a možná uvidíme u Diablo 4.